10. Dokázal jsem to. Fuj, a bylo to nepříjemný. Já jsem si totiž řekl, že 10 vteřin tady budu stát a nebudu mluvit. Já si takovýhle věci na sebe vymýšlím docela často. Takový momenty, které mě uvádějí do situací, které nejsou pro mě tolik příjemný, ve kterých se třeba necítím moc dobře. Já totiž věřím tomu a osvědčilo se mi to, že mě to někam posouvá. Například jsem si dal týden, když jsem nezmáčkl žádný tlačítko. Řekl jsem si, že prostě tlačítka pro mě tenhle týden neexistují. A celý ten týden se mi otočil úplně na ruby. Musel jsem změnit režim, jak jsem doma fungoval, protože jsem byl pod mě, nemohl jsem si rozsvítit. Musel jsem změnit systém, jak jsem vařil, protože jsem nemohl používat sporák. Musel jsem vymyslet způsob, jak splachovat záchod, protože to taky nešlo takhle jenom zmáčknout tlačítko, to bylo prostě zakázané. A pod mě. Ale já věřím, že mě to někam posouvá, ale ptáte se ten důvod, proč, další důvody, proč to dělám? To je dobrá otázka. Já jsem byl dřív takový hodně zadumaný, takový hodně zamyšlený, furt jsem něco řešil a zkrátka neužíval jsem si ten přítomný okamžik. Hodně jsem si, nepamatoval jsem si skoro nic, ty dny mi splývaly. Například, když jsem měl hlad, otevřel jsem si ledničku, kouknul jsem tam, hele, jogurt. Vezmu si jogurt, otevřu, s ním vyhodím a teď jsem si řekl, sakrále, jak ten jogurt vlastně chutnal, jakou měl příchuť. Já jsem se přistihnul, že vlastně vůbec nevnímám to, co dělá. Nesoustředím se na to, na ten konkrétní okamžik. Zkrátka, že vůbec nežiju tady a teď. Mě tohle z toho hrozně štvalo a chtěl jsem s tím něco udělat. A jelikož jsem blázen do různých, do různého sebevzdělávání a podobně a navštěvu spoustu kurzů, na jednom kurzu mi kamarádka Michelle poradila jednu věc. Jak se zbavit tohle z toho pocitu, jak se zpátky vrátit do té přítomnosti, abych prožíval ten přítomný okamžik. Řekla, že stačí udělat věci jinak, že stačí něco změnit a tím vyřadím toho autopilota z provozu. Tím vlastně nejsem schopný to dělat automaticky, jak jsem naučený, ale musím se soustředit na to, co zrovna dělám, protože je to jiný. To se mi zalíbilo, tak jsem si řekl, že to ještě ten den rovnou vyzkouším. Šel jsem do restaurace, kde bych si asi běžně objednal guláš, jako to dělám vesměs vždycky, nebo dělal jsem, ale nechal jsem za sebe vybrat jídlo servírku. Večer jsem si lehnul na posteli obráceně, hlavu jsem si dal na druhou stranu, než mívám normálně. Zkrátka takový maličkosti, kterýma jsem postupně nahlodával ty svoje zvyky, ty svoje naučené stereotypy. A mě to docela bavilo. Začínal jsem se vždycky těšit na ten další den, co udělám zase jinak. Takže jsem například místo autem jel do práce autobusem. Otevřel jsem ledničku, vzal jsem si jogurt, ale už jsem ho neotevřel klasicky, ale vzal jsem si nůž, jogurt otočil nohama vzhůru a vyřezal díru do spoda toho jogurtu. Což mělo úžasný efekt, protože jsem zjistil, že ta náplň je hnedka nahoře a nemusím to míchat. Ale řeknu vám, nikdy jsem se na ten jogurt, na to jezení toho jogurtu nesoustředil tak, jako v ten moment. A jezení tohohle jogurtu si pamatuju doteď a moc dobře. Takže Michal měla pravdu. Měla pravdu a já jsem v tom pokračoval dál. Řekl jsem si například, že si dám den bez pravý ruky. Já jsem pravák, takže jsem celý den měl zakázáno používat pravou ruku a fungoval jsem pouze s jednou, s levou rukou. Bylo to strašný. Bylo to, všechno mi trvalo o hodně díl, byl jsem neefektivní, byl jsem nemotorný. Zkrátka například zapnout si zip, to byl hrozný problém. Ale postupně v tom dni jsem se s tím nějak prostě prál. Nějak to šlo, až jsem přišel na jednu úžasnou věc, na jednu strašně jednoduchou věc, jak používat tu svoji slabší ruku, tu svoji levou ruku skoro stejně tak dobře jako pravou. A to je právě o to, o co mi jde, o to hledat nový řešení, hledat, nacházet nové cesty a
přesvědčovat se o tom, že jsem schopný jako se s těma problémama nějak poprat. Já jsem vždycky byl takový analytický člověk. Jo. Já jsem vždycky přemýšlel, jestli je lepší tohle z toho, nebo tamhle z toho, jestli se vyplatí tahle věc. Když jsem chtěl něco začít dělat, nějakou aktivitu, tak jsem si nejdřív přečetl manuál, jak to dělat správně, až potom jsem to začal dělat. A od té doby, co jsem začal dělat věci takhle nestereotypně, tak jsem vlastně tohle tu moji vlastnost upozadil. Dá se říct, že v podstatě eliminoval. Já si teďka nedělám moc z toho zkusit něco jen tak, bez nějakého odůvodnění, jako například ty tlačítka, cokoliv. Zkrátka, naučil jsem se nějak to neřešit. Jo, tyhle ty věci a prostě neřešit a užívat si to, co zrovna tu chvíli mám. Postupně se ty moje výzvy, které jsem si dával, stávaly jakože odvážnější a odvážnější. Ale i s tím, jak vzrůstaly ty výzvy, tak vzrůstalo moje sebevědomí a v tom, že jsem si věřil, že jsem schopný tyhle ty problémy, které si do té své cesty kladu, taky nějakým způsobem řešit. Vlastně jsem ani ty problémy neviděl jako problémy. Já jsem je začínal vidět jako výzvy. Výzvy, díky kterým mám příležitost nějak se poprat a nějak se naučit něco nového, nějak se dostat do nové situace. Bojuju hrozně s mluvením na veřejnosti. To prostě jsem vždycky měl hrozný problém. Být středem pozornosti, mluvit na veřejnosti, to je pro mě opravdu výzva. Například to, co dělám teď. Ale prostě se s tím peru, jo. Prostě byl jsem hrozně rád, že tuhle tu příležitost mám a že věděl jsem, že mi to bude nepříjemný. A když na mě kouká tolik lidí a teď mě posloucháte všichni, ale je to pro mě výzva. A mě hrozně baví se s těma výzvama takhle prát. A já jsem přesvědčený, že když to, že čím víc to dělám, čím víc se dostávám do situací, kdy právě jsem středem pozornosti, tak tím víc si na to zvykám, tím víc to v podstatě automatizuju ten svůj to mluvení, tím se to stává automatickým. Až dospěju třeba jednou do situace, kéžby, že prostě to bude pro mě tak automatický, že s tím nebudu mít problém. Už budu moct v podstatě jet na toho autopilota. Já si myslím, že ten... Říkal jsem, že je špatný dělat věci na autopilot, ale podle mě... To není jenom nic špatného. Já si myslím, že já mám spoustu situací, kdy, nebo asi známe, každý máme nějakou situaci, kdy toho autopilota používáme, protože si díky tomu můžeme přemýšlet, můžeme v klidu se soustředit na něco jiného, třeba získat nějaký jiný pohled na věci. Já třeba mám takovou situaci ve sprše. Vždycky, když jsem ve sprše, tak prostě tam takhle stojím, teď tam se sprchuju a rozhodně nepřemýšlím nad tím, jak se sprchuju. Prostě mě tam napadají nejlepší nápady. Moje ségra například, ta se třeba učí mnohem líp za chůze. A myslím si, že rozhodně nevnímá okolí, kudy jako zrovna chodí. Takže podle mě to není jako a priori špatný fungovat v tom režimu autopilota. Ale je to výborný takový signál toho, že něco umíme dobře, že se na to ani nemusíme tolik soustředit, že bychom to mohli třeba nějak trošku pozměnit, abychom se dostali o něco dál a zažili zase něco novýho. Jak mám prostě takový problém, nebo problém, dělá mi problém to mluvení na veřejnosti, tak jsem začal právě chodit na ulici a těmhle s těm situacím se vystavovat. Takže například recitovat básničky na zastávce. Stoupnul jsem si na zastávku, tam bylo spousta lidí, tak jsem si vzal takhle Gellnera, mám rád hrozně Františka Gellnera, říkám, dobrý den, dovolte mi, abych vám zpříjemnil čekání na autobus krátkou poezí.
A spustil jsem, odrecitoval jsem, dočkal jsem se i potlesku. A tohle z toho prostě, kdybych si představil, že budu dělat, že udělám, já nevím, třeba rok zpátky, tak si myslím, že bych se u té představy sesypal. Ale postupem, jak to prostě dělám častějiš a častějiš, tak se to stává menší a menší problém a začínám se to víc a víc užívat. Ale je problém se k tomu do toho přinutit sám. Když je člověk sám, tak je to prostě takový, no já s tím mám alespoň problém, vzít si tu knížku nebo něco, nějakou ceduli, stoupnout si na ulici a tam na sebe nechat působit tu nekomfortní situaci. Jedním z důvodů, nebo takhle, jedním ze způsobů, jak s tímhle s tím bojovat, je, že k sobě naberete někoho, kdo vás bude hecovat, nebo s kým se budete hecovat navzájem. Takže to byl jeden z důvodů, proč jsem začal pořádat takový výlety z komfortní zóny, tomu říkám. To spočívá v tom, že se s pár lidma dohodneme, sejdeme, jdeme do města a tam si každý určíme nějaký úkoly, co kdo bude dělat. Takže a jsou to pozitivní úkoly. Jo. To je takový pravidlo, taková zásada, kterou jsem si během těch výletů dal. Je důležité, aby to ty ostatní lidi, abychom jakoby nezneužívali v náš prospěch. Když už je teda používáme, tak aby to bylo v nějakým pozitivním slova smyslu. Takže jim děláme nějakým způsobem radost, snažíme se jim zpestřit den, rozesmát, takže je úkol typu, tak týhle z té slečně teď dáš kytku. Tamhle tomu pánovi pochválí, že má krásný klobouk. Slečna má nádherný úsměv. A teďka takhle se dostáváme do těch interakcí s lidma mě hrozně na tom baví to, že na začátku toho výletu se mi tam třeba hlásí lidi, kteří jsou introverti, kteří mají problém prostě s těma lidma mluvit. A je to na nich vidět a cítit za začátku. Ale už jenom v průběhu toho výletu se naprosto ten člověk změní. Už po tom prvním úkolu najednou se rozzáří, najednou se začne usmívat a vymýšlet další úkoly a co uděláme teď a na konci toho výletu prostě rozesmívá lidi a objímá se s cizíma lidma. Takže i když si prostě oni mysleli, že jsou introverti nebo se považují za introverti, tak objevili, že prostě v sobě to není tak jednoznačný, že prostě jsou, že to v nich je, že se dokážou bavit a někoho rozveselit. A tohle je hrozně úžasná energie, která z toho sálá. Například si dáváme úkoly z cedulí. Cedule jsou hrozně mocný nástroj. Takže cokoliv si napíšete na ceduli, tak ostatní to vidí a nějakým způsobem s tím interagují. My jsme si třeba napsali na ceduli photo with me for free. Fotka se mnou zdarma. S tou cedulí jsme si stoupli na nějaký fragmentovaný místo, na Karlův most nebo někam jinam a tam člověk stojí a čeká, co bude. A už jenom tohle je takový trošku nepříjemný pocit, jenom si tam prostě stoupnout, vyndat tu ceduli a koukat a absorbovat ty pohledy od těch lidí a upoutat na sebe tu pozornost a prostě jít s tou kůží na trh. A i když prostě s tím bojuju a v průběhu toho výletu s tím pořád nějak bojujeme, tak ten efekt je vždycky úžasný. Konkrétně tady u té cedule ty lidi se smějou, ty si nás fotěj, nabíjejí nás takovým způsobem energií, že mám problém schodit křeč potom z toho, jak se směju. No, ale jako chápu, že spousta lidí třeba na to nemá možnosti takovýhle věci dělat, že třeba nemají čas, nebo já nevím, peníze, nebo mají tvých starostí dost, a nebudu se prostě ten život zbytečně takhle komplikovat dalšíma nějakýma překážkama nebo dalšíma výzvama, které si budou klást do cesty.
Ale já si myslím, že jako to není, že to nemusí být nic komplikovaného, že to můžou být právě ty maličkosti, kterými si můžeme zpestřit, kterými si můžeme narušit tu rutinu, kterou zažíváme, když teda nějakou máme. A stačí fakt, já jsem třeba vzal papír, napsal jsem dobrý den, víte, že jste úžasný člověk, přeju vám krásný den. Něco prostě pozitivního, co si myslím, že by toho, co by mě třeba potěšilo, kdybych dostal. Tak jsem to napsal, dal do obálky a hodil jsem to někomu prostě do schránky. Ještě jsem tam napsal jméno, který jsem si přečetl na té schránce, aby to bylo takový osobnější, aby to, ten člověk opravdu cítil, že to je pro něj. Já mám potom hroznou radost, nebo já si představuju to, jakou ten člověk má radost. To, když to otevře a teď, jestli se u toho usmál, jestli prostě na co asi myslel, jestli ho to potěšilo, nebo jestli to někomu řekl. Já se cítím jako, já mám radost ze sebe, že jsem třeba někomu udělal radost. A je hrozně krásný udělat si takovouhle blbostí vlastně radost dvojitou, v sobě a ještě někomu jinému. A to jsou, si myslím, věci, které nic nestojí, nebo relativně nic nestojí a může udělat každý. Takže bych chtěl tady, pokud se to někomu zamlouvá a chtěl by to zkusit, tak bych rád se tady domluvil, jestli si můžeme slíbit, že něco takového uděláme. Asi ne teď a tady, ale teď a tady si můžeme slíbit, že to uděláme třeba dneska, nebo že třeba během dneška, dneska večer si lehneme na posteli obráceně. Já to třeba udělám. Třeba tak. Nebo že zítra řekneme někomu něco, co by ho potěšilo. Zkusíme udělat někomu radost, protože já si myslím, že když uděláme radost někomu, tak ji v podstatě uděláme i sobě. A já vám přeju, abyste ze sebe měli všichni velkou radost. Děkuju.